V Mannheimu mu dělal kmotra Jan Václav Stamic. Mozart mu připsal pak něco navíc. A potom Schumann, Brahms, Claude Debussy dodali další skvostné kulisy. Nakonec přišel jazz a slavný Goodman, král swingu i big bandů trenér. A kdo dnes ještě ví, že u zrodu celého zázraku stál Johann Christoph Denner?